Pokud vynecháme evropský a mezinárodní hokej, kde používání chránče očí již dlouhá léta nezáleží na volbě samotného hokejisty, ale je mu to prostě nařízeno v pravidlech o výstroji, ještě před pár lety bylo procento hokejistů v NHL, kteří ho používali, velmi malé. Když se v roce 2023 detailněji podíváte během přenosu z NHL na záběry střídaček týmů, zjistíte, že hráčů nastupujících bez plexiskla je již velmi málo. A přesně tak tomu bylo s přilbami před 30 lety, Vidět hráče bez helmy v roce 1989 bylo stejně neobvyklé, jako vidět dnes hráče bez chrániče očí. NHL poprvé zavedla povinné helmy před více než čtyřmi desetiletími. Každý hráč, který vstoupil do ligy po 1. červnu 1979, musí nosit helmu. Ale každý hráč, který podepsal svou první profesionální smlouvu před tímto datem, se mohl sám rozhodnout, že ji nebude nosit, pokud podepsal výjimku. V sezóně 1978-79 nenosil helmu asi 30% hráčů NHL. O deset let později byste však spočítali na prstech obou rukou, kolik hráčů bez helmy v lize zůstalo. Zde je přehled těchto borců a důvody, proč se rozhodli nadále ukazovat své vlasy divákům. Rod Dagej se rozhodl nenosit helmu nejen proto, aby byl stylový. Měl jsem tehdy velké vlasy, řekl. Líbilo se mi, jak vypadám bez helmy, ale víc než cokoliv jiného to bylo pohodlí. Když mám na hlavě helmu, cítím se stísněně. Je to pro mě nepříjemné. Nemám rád cokoliv na hlavě. Dagej se sice bez pokrývky hlavy obešel během svých 12 let v NHL, ale když hrál v sezóně 1989 90 v německé lize za Mannheim, takové štěstí neměl. Snažil jsem se podepsat výjimku, snažil jsem se udělat cokoliv, ale prostě mi to nedovolili, řekl. Takže jsem jednu sezonu nosil malou helmu Jofa. Poté se Dagej vrátil do Severní Ameriky a hrál v různých nižších ligách, vše opět bez helmy. V našem žebříčku je sice až na desátém místě, jedná se totiž o NHL, ale stal se zřejmě úplně posledním hráčem v profesionálním hokeji obecně, který nenosil, když ve svých 52 letech v sezóně 2008-2009 odehrál dva zápasy v Eastern Professional League. Al Sekord byl silový útočník, který celou svoji 12-letou kariéru v NHL bojoval bez helmy. V sezóně 1982-83 nastřílel 54 gólů a poté ještě dvakrát dosáhl 40 gólové hranice. Nazbíral také 2093 trestních minut. Překvapilo mě, že Sekord nenosil helmu, protože to byl bojovník, řekl Troy Murray, Sekordův spoluhráč v Chicagu. Sekord byl tvrdý jako hřebík a odmítal si ji nasadit. Podle serveru hockeyfights.com schodil sekord během své kariéry v NHL rukavice 101 70 krát. Ve 32 letech v roce 1990 ukončil kariéru, ale o několik let později se vrátil k profesionálnímu hokeji, nejprve v týmu Chicago Cheetahs v soutěži Roller Hockey International a poté v týmu Chicago Wolves v IHL v letech 1994 až 1996. To se ale již sekord rozhodl chránit si hlavu a nosil helmu. Guy Lafleur prohánějící se po pravém křídle a jeho blonděté vlasy vlající za ním. To byl v 70. letech běžný pohled. Věděli jste ale, že Led Blond naopak nosil během svých prvních tří let v NHL helmu. Ve čtvrté sezóně helmu odložil a poté zažil šest po jdoucích sezon s 50 a více góly a 100 a více body. Začal jsem hrát dobře, když jsem se rozhodl nenosit helmu, řekl v roce 1983. Lafler ukončil kariéru ve 33 letech na začátku sezóny 84-85, ale v roce 1988 se vrátil do Rangers. Zatímco do konce 80. let se počet hráčů bezelmy zmenšoval, Laflerův návrat zvýšil jejich počet o jednoho. Až v roce 1991 odrušel do důchodu naposledy v 39 letech. To, že lépe viděl, bylo pro Harolda Snapse dostatečným důvodem k tomu, aby se obešel bezelmy. Když jsem rád za juniory, předělovali celému týmu stejné helmy značky Peterson, řekl Sneps. Moc mi neseděla. Klouzala nahoru a dolů. Rodiče se všimli, že hodně mrkám. Když jsem se dostal do NHL, zjistil jsem, že když jsem helmu nenosil, cítil jsem se pohodlněji a tolik jsem nemrkal. 17 sezon hlídkoval Snaps na modré čáře Vancouveru, Minnesota, Detroitu a St. Louis bez pokrývky hlavy. V několika zápasech s Kenax si nasadil helmu s ochranným krytem poté, co utrpěl tržnou ránu v obličeji a znovu poté, co se v zápase s Blues udeřil hlavou o mantinel. To mě trochu vyděsilo, řekl. Vyzkoušel jsem několik různých přilep, ale špatně jsem slyšel, tak jsem se rozhodl i sundat. NHL dočasně zrušila pravidlo o povinné přilbě pro sezóny 1992-93 a 1993-94 ale poté ho znovu zavedla. Během těchto dvou let mohl hrát bez helmy úplně každý, kdo chtěl. Greg Smith, obránce Flames, to zkusil. Vyrůstal jsem při sledování Maple Leafs a hokeje bez helem, řekl Smith v roce 2016 pro THN. Takže jsem to chtěl prostě zkusit. V téže sezóně hrál bez helmy Brad Hall při All-Star Game. Jeremy Rony chtěl hrát bez přilby o rok později v All-Star Game 1994. Ale bývalý spoluhráč Doug Wilson mu to rozmluvil. No, a když už o něm mluvíme. Doug Wilson měl plnou hlavu velkých kutrnatých vlasů, řekl Trojmury, který s Wilsonem hrál v Blackhawks v letech 1982 až 1991. Byl prostě na modré čáře bez přilby skutečnou osobností. Hra v obraně bez helmy ale může být někdy nebezpečná, jak Wilson zjistil během své 16-leté kariéry v NHL. Utrpěl zlomenou čelist, zlomený nos, frakturu lebky a otřes mozku. Čas od času nosil helmu a někdy i celou obličejovou masku, když se zotavoval ze zranění a dokonce strávil jednu celou sezónu v helmě. Většinu kariéry však Wilson strávil bez pokrývky hlavy. Do důchodu odešel v 35 letech. Chlapů jako Wilson jste si museli vážit, řekl Murray. Je to nebezpečná hra, ale nenosit helmu je něco, pro co se tito kluci rozhodli. Rod Langway vstoupil do NHL s helmou, ale paradoxně přestal nosit kvůli zranění. Při zápase za Montreal Canadiens ve své čtvrté sezóně byl Langway zezadu zasažen a narazil obličejem do mantinelu. Rozřízil se oční víčko a potřeboval stehy. Další večer jsme měl zápas a já věděl, že když budu mít helmu, zasáhne mi stehy a rozřízne mi je, řekl. Tak jsem si helmu sundal a už jsem ji nikdy nenasadil. Langway odehrál zbytek své 15-leté kariéry Převážně v týmu Capitals bez helmy. Nebál jsem se, že se zraním, řekl. Viděl jsem víc zranění na trénincích, kde je na ledě 100 puků než v zápasech. 99% kluků na tréninku nikdy nenosil helmu. Tak jak je v tom rozdíl při zápase? Obránce Randy Carley odehrál během své 17. leté kariéry v NHL 1055 zápasů v základní části a 69 zápasů v playoff bez helmy. To je více zápasů, než má kdokoliv jiný na tomto našem seznamu. Myslím, že je to ten případ, kdy jsme si všichni zvykli a už je pozdě to měnit, řekl Carlyle v roce 1990. Chci říct, že to není žádná machrovina. Není to tak, že bychom se všichni snažili navzájem porazit a být známí jako poslední chlap v okolí bez čepice. Carlyle sice nebyl posledním chlapem bez klobouku, jak se vyjádřil, ale byl předtím od konce, protože hrál o něco déle než Wilson nebo Langway. Brad Marsh byl během své kariéry známý jako specialista na blokování střel a byl předposledním hráčem NHL, který hrál bez helmy. Tu a tam vás někdo trefí do obličeje při různých příležitostech, ale nemělo to žádnou souvislost s tím, jestli jsem měl na hlavě helmu, řekl Marsh. Když jste na ledě, musíte si vždycky uvědomovat, co se děje, kdo další byl na ledě a odkud se střílí puk a tak dále. Marsh si během 15 let v Lize několikrát nasadil helmu. První pár zápasů s Atlantou Flames jsem helmu skutečně nosil, ale pak jsem si řekl, sundej tu zatracenou věc, řekl. V Maršově domácnosti jsme vyrůstali při sledování Maple Leafs a já chtěl být jako Alan Stanley, Bobby Bowne, Tim Horton, prostě všichni obránci z té éry, takže se helmu nenosil. Když byl v roce 1992 vyměněn do Otavy, bylo Maršovi 34 let a začínal svoji poslední sezonu v NHL. Tým původně chtěl, aby nosil helmu. Tehdejší majitel spochybnil legálnost podepsaném výjimky z roku 1979, řekl. Nakonec jsem vynechal první den tréninkového kempu, dokud se to nevyřešil. Každý z nalezokových zajímavostí ví, že Craig McTavish byl posledním hráčem, který v NHL hrál bez helmy, ale mnozí zapomínají, že McTee na začátku své kariéry v NHL skutečně přilbu nosil. Když v roce 1979 nastoupil do týmu Bruins, byl McTavish zvyklý nosit helmu z univerzitních zápasů a nosili ji i nadále. Po pěti sezónách v Bostonu se McTavish připojil k Oilers, kde změnil názor na ochranu pokrývku hlavy. Celou dobu jsem trénoval bez ní a pak jsem si prostě řekl, aha, kašlu na to, nebudu ji nosit. McTavish odehrál za Oilers tři sezony bez helmy, ale v ročníku 1988-89 se k jejímu nošení na chvíli vrátil, i když vlastně sám neví proč. Přes hlavu se uvolňuje hodně tělesného tepla, řekl. Vzpomínám si, jak jsem během zápasu na střídečce zvracel, protože jsem byl přehřátý. Nebyl jsem na to zvyklý. Poté jsem McTavish helmy zbavil na dobro. Bez ní to bylo pohodlnější, řekl. Nikdy jsem neměl žádné zranění, proti kterému by mi helma pomohla. Někteří kluci nosili helmy Jofa. To ale není o moc větší ochrana, než nemít nic. V letech 1993 94 byl McTavish, tehdy 35-letý, jediným hráčem v lize bez helmy a to až do roku 1997, kdy ve svých 38 letech ukončil kariéru.